Dámy a pánové, naším dalším hostem je Juraj Loj. Juraj Loj je velmi oblíbený slovenský a velmi oblíbený slovenský herec i v Česku, ne na Slovensku. Zejména teď po tom prvním oddělení a po Šarlatánovi, že jo, to šlo v televizi. Prosím vás, já to nemůžu vůbec v sobě udržet. Vy prý jste na Slovensku, snad i v Česku, takový sex symbol, jako. Já nevím, co to znamená. Takže... No já právě taky ne. Protože... Ale vy jste pro svou ženu určitě sex symbol. Bol. Kedysi. No tak, jestli to chcete vést takhle, ten rozhovor. Nie, práve že ja som chcel ešte predtým, som vám priniesol taký podarúnok. Aha. Je to čisto slovenská tvorba, nie, že preto je, že je to tu dobrým zvykom, ale je Mikuláš, tak som si ano, povedal, že... Áno, to ste hodnej. A hneď na úvod, toto je kniha, ktorá ma veľmi ovplyvnila. Je to vlastne korešpondencia Deža Ursínyho a Jakuba Ursínyho. Ale ja Dežina milujú, Deža Ursínyho. No, a je to vlastne posledný rok jeho života. Tak to jsem vděčnej, to a je to naozaj nádherná kniha? No, já mám hrozně rád. Například naposled jsme to poslouchali skoro okolností včera Príbeh. Áno, to je krásné, no. Uh-huh. Takže tak děkuju, ja ho mám, to je krásné. Já ho mám v aute, stále počúvam. No. A ďalší traja moji kamaráti, kolegovia, ktorí boli naozaj veľmi radi, keď som ich oslovil, že by som im, že by som vám podaroval ich CDčko. Maťko Gajšberg, Ríško Autner a Kamil Mikulčík. Je to úžasná tvorba. Myslím si, že najlepšie, čo slovenská tvorba môže ponúknuť aj českému divákovi. Tak to ďakujem moc krát. Ale ja sa musím vrátiť k tomu sex symbolu ešte. Tak to ste zaznamenal, že na Slovensku ako to vzniklo, že tam bolo nejaké predstavenie, co ste hrali v Bratislavie a byl ste tam do púl tela a ty ženy tam údajne na to chodili, pretože ste tam byl do púl tela. Nie, ja som tam bol úplne. Ste tam byl úplne, jo. Mm-hmm. To je bláho, tak to jste se dostal před Pagáčovou dokonce. Ta byla jenom... A vy jste tam byl úplně? Ano, bylo to... Jako ze předu, ze zadu? Ano. No, tak ale... to nejde o sex symbol, to jde o symbol vlastně. Veď právě proto hovorím, nevím, co to znamená, ale to malo svůj vývoj, svou genézu. Já jsem povedal, že já se nikdy nevyzlečím, ale... a pak najednou se tam šťastně lítal, co? No. A my sme hrali také predstavenie, volalo sa Lulu a Sára Venclovská tam hrala hlavnú postavu a ona bola tiež vlastne celá nahá. Ja som tam hral maliara, ktorý a vlastne cez celú scénu bolo obrovské plátno, teda papier natiahnutý a ja som ešte predtým, než prichádzali diváci, už som tam maloval. Čo to, no a vlastne celé to, ako prebiehala tá scéna, takže my sme sa začali malovať celý tými farbami a vlastne my sme sa tam vyzliekli. Jo, to bola súčasť toho. Áno, a ono to je vlastne paradoxné, že ja som sa chodil na skúškach pozerať, lebo mňa po prvej časti zabijú, čiže mal som potom čas, som sa bol pozerať, ako kolegovia hrajú ďalej. A vlastne tá Sára bola celý čas nahá, ale tým, že bola celá od farby, ona vyzerala, jo, ako keby mala šaty. Áno, no to jo. Ne, to jo, to si umím představit. To dokonce by se člověk mohl i zkusit. Jako doma. Že by se pomaloval. No, tak jsou taky extremisti. Bylo by to takové zpestření najednou, tak... že by člověk přišel v barvách. No, jsou extremisti, kteří se dají celý potetovat, tak možno je to něco podobné. Tetování je horší trošku, no. Bolí to víc a nedá se to zmít. A ono časem to začne mít takový divný křivky. To je pravda. Jo, to tadyhle uděláte krásnou linku a ona po letech jako vypadá, že to je někam do neznámá, tak, že to je jako hrbolatá cesta. Ne, ale tak tohle mě zaujalo na druhou stranu. Je pravda, že to si učují diváci spontánně, to tak vznikne prostě. Že se jim líbíte, tak se jim líbíte, no. Určitě. A pozorujete to třeba ani na ulici nějak, když jdete? Ne, ono je to zvláštní trend v tom, že keď vlastně jsem dostal tuto, já to volám hanlivou nálepku, tak... Hanlivou? Mm-hmm. Prostě, já se na tom hanlivý. Já nevím, pro mě je to také... A to si zvyknete. Tak potom mi o tom povětě, jako... Ne, ale jestli třeba se stane, že jdete, já nevím, po Bratislavě, že napustí tašky, nebo... Nie. Ale víte čo, mě málo lidí spoznává na ulici. Jo? Mm-hmm.
No, jak často vycházíte? Ja práve, že dosť často, ale v Bratislave sú na to zvyknutí, ale keď vyjdem za... Viete, kde končí naša sláva? No, tak zhruba jo. V Hainburgu. No, to ste však daleko ešte. No, a pre tých horších v Kice. No. Ale keď som tu robil predstavenie v Shakespeareovské slávnosti, viete, čo sa o mne hovorilo v Prahe? Ne. Absolutne nič. Nič? Nič. A jak to môžete vedieť? No, viem. Jak to môžete vedieť? Viem, my sa takto škádlíme s kolegami. Ne, tak tá obmezenosť tých hraníc, to víme všichni. To je taková výhoda, že stačí jet pár hodín vlakem a žijete ako bežný občan. Presne tak. Nikto si vás nevšiml. Ale my sme mali taký, to bol taký zvláštny trend, že keď vyšiel nový seriál, tak hlavný predstaviteľ bol sex symbol. To trvalo 2 mesiace alebo rok, 2, kým vyšiel nový seriál a potom bol nový sex symbol. Takže... Jo, zase. Hej. Ano. A vy ste hrál v nejakým tom největším seriálu, nebo už ten Slovan, nebo jak ste mali? Slovania, ano. Slovani? Ano. A už to běží? Už to bežalo. Už to běželo, mm-hmm. Jo. My sme to tady neměli, při tom Slovani to by sme měli mít, ne? Presne tak, ale keďže ste neboli koproducenti, tak... No, my sme asi dělali s Němcema v té době něco. To je možné. Tak Česká republika je väčší trh, zvlášť Praha, takže je to možné, že... No, tak tohle mě vždycky těší, že to Slovensko je menší, než... Mm-hmm. Jako člověk říká, to vy si neumíte představit, jako my jsme velký a tak. Ale tak my jinou zemi na to nemáme, než vás. No. Ale počkejte, a ty Slovan, to bylo výpravný nějaký? Slovani, Slované? Ano, Slované. A vy jste tam hrál velkou roli, ne? No, tu hlavnu. Hlavní? Vy jste byl jako hlavní Slovan, a to nevypadáte tak jako... Já vím. No, nejste takový slovanský typ. Jako. No, ale tam jsem asi vyzeral. Jo, ale to bylo nějaký náročný, to bylo historický jako... Bylo to historické, natáčalo se to 6 měsíců na Ukrajině. To se dělalo takhle, no, to je hrozné. Konkrétně v Žitomíre. A bolo to náročné fyzicky a dá sa povedať aj psychicky, keďže sme boli 6 mesiacov od rodín, tak bolo to... No ale by ste na tom fyzicky, psychicky dobře, ne? Fyzicky asi áno, psychicky podľa toho, aké mám ťažké obdobie, ako jo. Každý človek. Jo, no ale tak chodíte cvičiť? Nie. Ne. My chodíme s Patricí, ale... Večer. Většinou večer. Ja šport, takto ja športujem strašne veľa, ale nechodím do posilovní a fitness. Jo, vylezete po horách, sem koukal, že? Prosím vás, to je taky zajímavý po těch horách. To dělá hodně lidí, že jo? No, však Adam Ondra je... No já vím, no, to bylo taky, no. No. Ale jenom, mohl byste mi to trošku přiblížit. Přijdete k té hoře, že jo? A teď si řeknete, já ti ukážu, nebo jako máte tam nějaký odhodlání takový? Protože já bych si řekl, až nahoru, jako mám líst. Já bych měl pocit jako námahy. To je pravda, ale v tom je rozdíl, čo robím já a čo je lezeně. Protože já robím bouldering. Bouldering. Ano, a to je právě, to se lezie len do jisté výšky 6-7 metrů podle toho, aký je vysoký ten balvan. Ale je pravda, že musíme niekedy ísť 6 metrov, teda 6 hodín šlapať do kopca, aby sme prišli k takému malému balvaníku. No ale vylezete na šutry, ako? Áno. Čili on je niekde šutr, vy si tam dojdete a na nej vylezete? Áno. No tak to bych taky mohl dělat. No? No ale tak vy máte úspechy v Česku, co tomu říkáte? Ja som tomu rád a to, no. to len potvrdzuje to, že umenie nemá hranice. No ale tak ona to je taky taková nevyspytatelná vec. Niekto jo, niekto ne. A vy jo? A tam, vy tam v tom, třeba v tom prvním oddělení taky jste byl nějak do půl těla nebo něco takového? Ne, tam vůbec. Já se jenom tak ptám. Vy máte jako asi postavu, že jo? No, takuto. Nekonfekčnu mám, ale postavu. Ne, že jako vypracovanou, ne? To teď mají všichni. To nevím. Podle mě nie, mal som už lepší. No, no tak to se nezlepšuje. Postava jde malinko dolů pořád, no. To ne, já už mám vlastně nějakou vzpomínkovou jenom. Ale ne, že já furt přemýšlím, co ty divačky tady, tak Janče, pej, ty Češky jsou z vás takový zvlčilý jako trošku. Jo? A já se vždycky snažím to odhalit, protože člověka to zajímá jako takový tajemství. Jako co na něm vidějí, nebo co? Čím je pro ně tak jako... To já nevím. Ty nevím, ale jste o tom nepřemýšlel? No, se zeptejte paní, třeba bude vědět, no. To ma nikdy nenapadlo sa jej opýtať. No, skúste sa zeptať, čím si myslíš, že by to mohlo byť? Oni ženy na to majú lepší instinkt. Ja neviem, možno je to, možno, ale to je taká téza, nie moja, ale hovorí sa, že českí režiséri majú slovenských hercov a herečky preto radi, pretože sú citlivejší. To asi sú. Ale neviem, či je to pravda.
Možno no, ano. Já myslím, že jo. No tak jsou jako emotivnější. Jako jsou emotivnější. A to jsou Slováci vůbec. To je pravda, no. No. Ale ne, ono tohle to je zajímavý na jednu stranu a na druhou stranu, vy umíte hrát dobře česky. Jo. Naučil jsem se. Vy umíte mluvit česky, jako jo. Mm-hmm. A to je hrozně těžký. Je to hrozně těžký, no. Mm-hmm. Ale já jsem mal... Teda pro Slováka, pro Čecha je docela těžký se naučit slovensky, já bych si to netrouf. Protože ono to nesmí být tak, aby to nebyla matlanina, že? No, v mojich uších to stále znie umelo. Jo. Ale to je preto, pretože som zvyknutý na svoj hlas a na tú zvukomalebnosť tej slovenčiny a keď prehovorím po česky alebo sa počujem na plátne, tak mi to príde umele. Ale ľudia z Čiech alebo kolegovia, no, ktorí chvále. Dúfam, že sú ku mne úprimní, hovoria, že je no, to výborné. Češi sú známi svojou úprimnosťou. Tak to si tiež myslím. My nejsme tak citliví, alebo to sme úprimnejší. Preto si myslím, že mi hovoria pravdu, že to znie perfektne. No ale tak ja som mal aj učiteľku češtiny a hlavne ja som 9,5 mesiaca minulý rok tu žil. No. A ja mám takú teóriu, alebo respektíve robím to, že keď ako náhle prejdem české hranice, tak prídem do Prahy, tak mluvím jenom česky. Jo, no to ste dobrý. A vy ste měl učiteľku? Ano. Jo. A jak sa vám tu žilo těch 9 měsíců? Skvěle. Jo. Já mám Prahu velmi rád. No tak... Ako nechcem být hnusný, ale mám ju radši jako Bratislavu. To není hnusný. To se nám nezdá hnusný. No. Takový objektivní hodnocení. Ne, lebo ono Bratislava byla nádherná, no ale ju zhumplovali. Zhumplovali? No, bývalý režim, tak my jsme mali tu krásné podhradě, které teraz na novo budují. Máte pravdu, vás zhumplovali víc. Mm. No, to byl, nevím, tak byl to taky terč týchto. Máte pravdu, tak Bratislava asi zhumplovali víc, no. Ale no tak to nás těší, že se vám tady i dobře žije, protože se dá čekat, že tady budete taky působit i pořád, i v budoucnosti, ne? No, tak já doufám, že ano. No já myslím, robím všetko preto, ale či to tak bude i naďalej. Ale bude ono stejně hlavní to, jak dobrý jste herec a to vám to garantuje. To je pravda. Juraj Loj! Thank you.